to, jestli se na další akci přicházíme nebo rozhodneme mezi sebou v našem týmu. Uvidíme, jak bude v této. A kolik vás tady je? Máte čísla? Je nás tady ano 31. A jsou některé místní? Abych pravdu řekl, tak úplně místní ne, z blízkého okolí. A stále to s tou skupinkou lidí, která tam je s těma, nemáte vůbec společného a nevíte, co... Ne, my jsme označení úplně jasně. Jasně. UNP. Ale takový to mají věci dole, že jo? Ale... No ne, mají jiný, ale takový taková moc, jak kontakt na vás mám, že jo? Možná nám ještě si tu grupu jinam dělat. Jo, určitě. A takže zatím nemáte v plánu třeba jít v sobotu do přípravy na sociální demokracii? To, co bude, uvidíme. Dobře. Ty plány děláme opravdu na doraz. Jo, dobře. Děkuju. Díky. Jo, mějte se zatím. Naschledanou. Pojďte udělat ještě tady veselou fotografii.